Ukrajinu, jo, ty blachy. Zatleskáme frajerovi, že si nechal udělat účest ala Daniel Landa, 92. rok. Bude vyplacený na album kapely Olmík s vykřičníkem. Dohola, jasně. Hele, prosím tě, co 100 gramů tvých vlasů, to 1 deci Jima Beama, jo, protože to je 7,5 Barková, 7,5, jo, takže 750 gramů tvých vlasů za sedmičku 075 Jima Beama. To je, myslím, že je slušná víra. To je slušný díl. Tak, tahleta holka dřív než začala jít s Jimmym Komandem, tak stříhala pejsky, ovce a potom i lidi na charitě, protože oni nemají peníze na kadeřníka, tak se chodí stříhat jednou měsíčně na charitu, jo? A tahleta holka je stříhala v Karviné na charitě a celkem mi to šlo. A dneska ty svoje zkušenosti zúročí tady dneska na GP party Morgan z restaurantu a už má skoro hotovo, Ona je poctivá, tak si nechává záležet. No ještě se nemusím česat. No, to je pravda. Hele, já ti nevím, neznám tvoje jméno, Fešáku. Znám já tvoji žvejkačku, bílou barvu, ale měníš historii tady Morgan, Jirko, měníš historii, protože mimo pohostinských služeb, mimo zábavní vůbec tady sféry, živá muzika, DJský služby, stíháme lidi, děláme jim super účesy, jednoduchý, praktický, nepotřebuješ šampon nějak moc, vůbec stačí běžný mýdlo, protože ty vlasy takřka jakoby nebyly. A naše sympatická